vám představila naše místo. Zaniklo obec Mladá, nedaleko Milovic při Nymbursku. Než tak ale učiníme, nejprve se představíme. Jsme část našeho týmu dětského zastupitelstva. Naše dětské zastupitelstvo na naší škole Tomáše Garrigua Masaryka v Milovicích působí již 11. rokem a za tuto dobu prošlo zastupitelstvo velkým vývojem. Například se každé pondělí od 7 setkáváme a po celý rok pracujeme na jak školních, tak i celospolečenských projektech, jako například tento, který má dopad na celé Milovice. Obec Mladá zanikla na počátku 20. století po rozhodnutí zřídit v Milovicích a jejím sousedství vojenské cvičiště. Samotný tábor z doby vlády Františka Josefa I. se nacházel v dnešním takzvaném rakouském táboře v obci Milovice. Do vesnice Mladá ale zasahovalo obrovské cvičiště. V obci stál kostel svaté Kateřiny s farou a od roku 1876 nová budova školy. Vyučovat se začalo v Mladé téměř od 90. let dříve. Jednotřídní škola byla na faře založena již v roce 1787 a do roku 1860 docházelo děti z Milovic za vzdělání právě do 5 km vzdálené Mladé. V zimě i v létě, za každého počasí. V roce 1905 zbylo v Mladé již pouze několik málo lidí. Vesnice byla vystěhována a srovnána se zemí. Naše dětské zastupitelstvo pracovalo i na projektech o zaniklé obce Mladá, a to na projektech zaniklé památky obce Mladá a aby byl rybník zase rybník. Cílem těchto projektů bylo sesbírat informace z archivu, vydat informační brožuru i velkou tabuli o obci Mladá, upravit místo kostela a rybníku na návsi k odpočinku, vyrobit modely školy a kostela a také vyrobit putovní knihovnu u rybníka a především kapličku svaté Kateřiny a nechat ji vysvětit na místě původního kostela svaté Kateřiny. Nyní se nacházíme právě ve středu bývalé Mladé na návsi u rybníka. Jeho část se nám dochovala až do dnes, do dnešní doby. Patrná je i hráz rybníka. Naším plánem bylo okolí rybníka zošlechtit a zřídit přístupovou cestu k rybníku. Na hrázi rybníku jsme umístili 4 dřevěné lavičky k odpočinku. Několik krmítek a budek se stalo domovem pro ptactvo. Kromě toho si můžete u rybníku vyměnit či půjčit knihu z naší knihovničky. V bezprostředním okolí rybníka jsme vysázeli keře dřínu, několik stromů starých odrůd, jabloní a hrušní a také bahenní rostliny. Na přístupové cestě jsme nechali umístit informační tabuli o historii Mladé. A zase u rybníka informace o projektu a také o některých tvorech a rostlinách, které se zde nacházejí. Nyní se společně přestěhujeme k místům, kde stál kostel svaté Kateřiny, fara a hřbitov, který byl následně stejně jako další budovy srovnán se zemí. Náhradou za zničený kostel v Mladé byl v Milovicích postaven nový kostel svaté Kateřiny, do kterého bylo převezeno vybavení z původního kostela v Mladé. Právě proto nám přišlo fajn, že bychom na místo, kde stával původní kostel, upozornili právě výstavbou kapličky Božích muk. A také výsadbou růží a přidání dvou hlaviček. Ovšem, ani zde nechybí informační tabule o historii a osudu kostela. Tak to je naše místo, námi nalezené a opečovávané. Vždy na jaře sem chodí pomáhat s úklidem a s opravou zeleně, aby to zde bylo přístupné pro návštěvníky. To, že bývalá obec Mladá žije, nám potvrzují i z našeho informačního a turistického centra, kde se lidé chodí naši brožurku pravidelně vyzvedávat. Máme to tady moc rádi.